Jo, já jsem gotový titul do šipe z World of Tanks, tentokrát s tankem T-44 a s dělem 122 mm, v podstatě z KV1S, akorát že jeho vlastnosti jsou téměř ještě horší než na KV1S. S tímto dělem nabíjíte se vším kromě bratrů ve zbraní za 16 sekund celá 2, což je hodně hodně moc. A zaměřujete dlouho, nejste moc přesný. A máte 390 poškození, což je dobré, 175 průbojnost není až tak super, řekněme, že s tímto dělem většinou potřebujete používat goldy, protože ono to má sice stejnou penetraci jako to 100 mm dělo, že tady když dingrete, tak je to o výrazně větší problém. A ty goldy mají 217 penetraci, takže tady to dělo bych doporučil spíš tak pro zábavu s goldy, ovšem tady na to je to ideální. 50 stovka, rozhodně asi nečekal, že jí tady nějaká T-44 dá za 421. Ještě jí trefili jeden, asi T-43 zezadu. Nutno říct, že tady ta mapa je jedna z, asi z nejlepších pro toto dělo. Kde se tady to dělo asi vyplatí víc než to 100 mm, vidíte se, prásk za 409. A mě ovšem taky prorazil, teď doufám, snažím se co nejvíc zacovat, aby ho mohla trefit K4 a zachránit mě, což se naštěstí podařilo. Teď tady vyjíždí ještě Indián. Tak rychle se předměřuju. A prásk za 394, to je taky velice solidní rána. Průměrná, nutno říct. Já se doufám, že mě K4 zachrání, protože ten nabíjecí čas je fakt dlouhý. S tím 100 mm dělem už bych ho zabil v tuto chvíli. S tím to ne, no. Čekám až tedy, když nabiju, a když nabiju, tak ho zabije T-43. Tak mě toto dílo opravdu, pokud chcete hrát, tak se dá hrát. Dá se s ním hrát, ale rozhodně bych doporučoval spíš goldy, a spíš jen tak pro zábavu. Třeba někdo to hraje, známý hráči, který to hraje jenom tady s tím dílem. Ovšem s tím dělem, kromě toho, že dlouho míříte, dlouho nabíjíte a to, tak máte i horší skupin děla, než máte s tím 100 mm o něco, což taky není ideální. Teď víte, že když to dingne, tak to je prostě problém, ještě když vás tady začínají pepřit, ta C5 naštěstí je úplně hloupá. Teď si bylo mohl zabít, ale to se to nevadí, s 100 mm už bych ji zabil, zase. Hej Stuart, Stuart je krásná na jedno hubka pro toto dělo. Toto dílo má opravdu rádo, Stuarty, a hlavně, co je na něm dobré, že s tím většinou one-shotujete Artiny, což většinou moc nečekají. A na toto dílo je rozhodně dobré, dá se jako používat a rozhodně nikdy nemůžete být bez pomoci spojenců, to je prostě naprosto zásadní. A tady jsem se právě snažil držet tu KV4, ještě aby mě mohli klít zezadu, protože to je prostě potřeba tady. Bohužel na tu 1375 jsem ráno neměl. Možná teď, no. To asi ne. Štěstí to tam ta KV4 drží, kdyby tam nebyla, tak už já bych byl pravděpodobně mrtvý. No, kdyby tam byl nějaký tank, ten by to pravděpodobně neudržel. Tak já se asi zkusím přesunout do nějaké pozice, kde bych mohl i nepřátelé střílet. Tam proti ty IS-6 a IS-3 to nejsou zrovna ideální tanky, které byste s tímto dělem chtěli bojovat. Jako dá se to, ale ne moc dobře, řekněme. Tak já se přesouvám sem, jestli bych tady třeba něco nespotnul, nebo nemohl něco střílet. Ovšem tady s tím AMXkem, co si tady takhle dovoluje, to asi moc nepůjde. Bohužel na něj nemůžu, a ještě mě spotuje, hele, ta C5 mě tady spotla. Tak víte, zaměřuje to dlouho, naštěstí jsem dingnul a prásknul do 343. Mě trefil, těžko říct kam. Moji spojenci už ho zabili, což je jaké dobře. Teď koukám, jestli bych, ale ten lévy vypadá velice zajímavě. Bohužel asi nebudu moc a moji spojenci tady už trošku dostali. Radši bych se tam měl přesunout po případnou pomoc. Víte, že do té věže si mě opravdu rádi trefujou tady. A to je 15, no tak to asi ne. To asi ne, i když teď se natočila, ale víte, že to dingo. Teď jsem se rozhodl nabít konečně ty goldy a teď se zrovna objeví 71. Naštěstí na mě nevyjela, což by byl můj konec. A vzhledem k tomu, že já tam, mě tam podporil jenom IS-3, co tam podporila IS-3, tak by to byl pravděpodobně konec i KV-4.
Možná i konec, no hry konec asi ne, to už celkem moc vyhráme na to, aby to té 71 neobrátila. A rozhodně si před ní snažím dát pozor. A koukám, jestli náhodou bych přece jenom nemohl nikoho nikde trefit. Zajdu trošku do křoví, nic mi nad tím nespotlo. A ta T15 tam pořád je, terorizuje naše spojence jako třeba naší T32. A to se mi moc nelíbí. Teď tam zase spotla. Bohužel už na ní nemám ránu, ona si tam přesunula. Teďka bych na ní měl. Víte, že je z boku. Zaměřuju. A letí to úplně do pryč. Jo. Takže nutno říct, že toto dělo opravdu je takové zvláštní, řekněme. Rozhodně, když si vezmete, že nabíjíte díl než KV1S, tak buď to dokazuje, jak je moc KV1S OP, nebo jak tady ten tank není až tak super. Tady to dělo na tomto tanku. Teď se snažím rychle pomoct KV4, protože vím, že to potřebuje. Já bych mohl střílet po té IS-6, jenže když mám tohle dělo, tak jsem chtěl střílet po využít to pro své poškození. Navíc on má takový představený pancíř na boku a to jsem nechtěl zrovna moc riskovat zase další nignutí. Proč odjíždím pryč a nepomůžu ty KV4? No, důvod je jasný, protože ona nabije mnohem dřív, než já nabiju s tím a dělám, takže ona se o to postará spíš sama. A tady jsem ještě aspoň trefil T-71. No, možná jsem trošku přecenil schopnost KV4 se s ním vypořádat s tou IS-6. A zase než nabiju, tak ona už si tam vyjede a popraví ho. Teď už zbývá jenom Artina, což by bylo vítané, abych si ji prásknul s tímto dělem pěkně na jednu ránu, ovšem myslím, že mi to dopřáno nebude. Ono, i kdyby ji tady spotli, bych musel prostě přímo dojet k ní a spotnout ji cít sám na blízko, najít zóna úplně na druhém konci mapy. Kdyby mi tady spotli prostě někdo jiný, tak by bylo jasný, tady jsem mi to krásně logo, mimochodem, jak jsem se tady otočil, tak já bych nestihl zaměřit, prostě toto dílo, až zaměří, trvá to dlouho, není moc přesné, moc neskopíte dílo, PTRC také by mohla být lepší. Dá se rozhodně toto dílo používat, ovšem vyžaduje to velice specifický styl hry, opravdu výrazně jiný než s tím 100 mm dílem a věřím, že jsou lidi, kteří to můžou využívat velice efektivně toto dílo. Ovšem je otázka, jestli máte vůli se s ním tolik naučit. Já myslím, že já jsem si to odjezdil nakonec s tím 100 mm dílem, s tím jsem byl celkem spokojený relativně. Jako PTRC byla špatná u toho dělat, jako nebudu zastírat, že by bylo poškození nějaké skvělé, to se taky říct nedá, ale celkem relativně rychle to zaměřovalo, nebo na úrovni těch ostatních medek a docela to i trefovalo přesně. Celkem to odvedlo tu práci, když ne moc dobře, ale stačilo to. A zvlášť potom, když jsem to hrál hodně v četách, a potom dokonce i v rotě, tak ten tank docela byl dobrý. V těch rotách jsem samozřejmě musel používat goldy. Ale to bylo docela i dobré, protože tam stejně nezáleží na pancíři, tam vás prorazí všechno. Takže tam nebylo, tam bylo úplně jedno, tam se docela hodila ta mobilita té T44, docela ta přesnost a možnost se rychle přeskupit a s tím mi goldy se mi docela i vedlo, docela se mi vydělával a doexpil jsem T54. Ovšem na ní peníze nemám a nějak v blízké době si ji pořizovat nebudu, protože nechci mít třetí tier 9 metko bez stoku v jednu chvíli. To už by bylo na mě asi opravdu moc. Každopádně pokud chcete vidět poškození, nasvícení a zkušenosti, koukejte do popisku videa, já jsem byl Gotwy a čau.